Je až neuvěřitelné, že žena vyvázla jen s otřesem mozku. Musím tady zajistit, aby to zmizelo z dálnic, ale nebyl jsem u toho, takže vůbec nevím, jak se to stalo. Byla to žena a sama neví, má výpadek paměti. Ona tady nabourala do čeho? Já nevím, já fakt nevím, já mám zprostředkované informace po telefonu jenom. Michaela Urbanová, Novinky.cz.